Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou našeho putování vesmírem a hrou FTL. Pojďme pokračovat. Dostali jsme se do dalšího sektoru. Naše posádka čítá 5 členů. Jsme se pořádně rozšířili z té základní trojky, kterou tvořili Pepík, Anička a Franta. Přibrali jsme Matíl z Francie a Grozolí. Grozolí bude asi z Ruska. Tak pojďme skočit dále. Tady máme exit a zde máme quest. Ten quest bychom se měli asi pokusit splnit. Uvidíme, jak nám to půjde. Vezmeme to horem. Tak, na co pak jsme narazili? A nějaké výzkumné plavidlo Engiu, které bojuje s lodí Mantisů. Mantisové nás spatřili a hnedka utekli a Engiové nám nabízejí 19 skrapů a opravárenského drona. Super, tak to byl hezký skok, to jsme nemuseli ani nic dělat. Pojďme dál. Na co jsme narazili teď? Co pak to je? Mantiský scout. Co pak dělají? Jo, unknown vessel. Takže piráti pronásledují nějaké neznámé plavidlo a snaží se nás uplatit, abychom pokračovali dále. No ale to my samozřejmě nemůžeme. A budeme hrdiny a zaútočíme na piráty. A přestali pronásledovat tu nebohou loď a pustili se do nás. Jenže my jim dáme pořádně na kokos. Tak rychle, Franto, nabíj nám všechny zbraně, všechno to pořádně. Lasery nabity, palte na štíty. Zničili nám podporu života. Koho tam pošleme? Grozly, běž to opravit, dělej. Burst na zbraně a Artemis na motory, ať nám nemůžou zdrhnout. Takže nám chtějí teďka pláchnout a nabízejí 5 paliva, 8 raket a 21 skrb. To je velmi výhodná nabídka a abych pravdu řekl, tak ji zvažuji. I když abychom se drželi nějakého pravidla zabít všechny piráty, které potkáme, tak bychom je měli sejmout, ale tohle je opravdu solidní nabídka, jak ji přijmeme. Jen ať si pláchnou. Grozoli tady opravuje ten motor, podporu života. Tak, my jsme myslím, že ready, máme trošku poškozenou loď, chtělo by to najít. Zapomínám furt, že mám toho opravárenského drona, měl bych ho tak někdy aktivovat. Chtělo by to najít nějaký obchod, pojďme skočit sem a pak můžeme následně pokračovat tam. Chtěl by to nějaký obchod, abychom se mohli opravit a našli jsme nějakou opuštěnou těžařskou stanici blízko měsíce a provedli jsme skeny a zdá se, že je to bez známek života. Ale našli jsme nějakého drona a 19 krapů, takže poměrně slušné objevy. Ha, nouzový signál. Pojďme ještě nahoru, než zareagujeme na nouzový signál. A rebelové se nám jednak omlouvají, že jenom plní rozkazy, ale zároveň na nás útočí, což samozřejmě se nám nelíbí a evidentně mají ovladač dronů, což nevěští nic dobrého.
Pojďme si. A já jsem si to. Teď už vlastně nemůžu. Teď už nemůžu. A já jsem si přehodil toho obraného drona. Dal jsem si tam opravárenského. No nevadí. A protože my si nabijeme všechny zbraně. Teď uvidíme, na co zaútočí. A útočí nám na aktivujte opravárenského drona. A opravárenský dron bude na ošetřovnu a my vyřadíme zatím štíty a zbraně. A ještě se jim pokusíme vyřadit úplně štíty. Výborně, to se povedlo. Máme nabit těžký laser, zrušíme drony. Netrefili jsme. Tak znovu. To už bylo úspěšnější. A rakety na podporu života. A přesně to, co jsem vždycky očekával. Tentokrát jsem to nechal být. Snaží se aktivovat FTL a uprchnout nám. To jim nesmíme dovolit, takže jim pojďme zrušit pohon. A co nám nabízejí? Nabízejí nám 6 paliva, 1 drone part a 19 scrap. To není moc pěkné. A je mi líto, ale my také plníme jenom rozkazy, takže neberte to osobně. Sbohem. Požár na palubě, otevřete přechodové komory, vysajte veškerý vzduch. 2 paliva, 2 rakety a 35 scrap. Okamžitě. Ne, proč tam jde ten robot? Teď by ho to málem vysálo, blbečka. Dobré, deaktivujte robota. Teď už ho nepotřebujeme. Tak, všechno v pořádku. Já myslím, že ano, můžeme skočit. Tentokrát odpovíme na nouzový signál. A loď bez známek života blízko pole asteroidů vydává nouzový signál. Budeme to prozkoumat? Mohlo by to být nebezpečné. Ale od toho tu jsme, že? Abychom prozkoumávali. Teda spíš jsme tu od toho, abychom dovezli data k naší flotile, ale cestou můžeme něco prozkoumat. Tak pojďme se podívat, co tato tajemná loď skrývá. Všechno je buď to zničené, nebo se to nedá rozpoznat. Ale jedna ze zbraní se dá získat. Tu můžeme získat pro naši loď. A je tam nějaká stázová komora. A pozor, blíží se na Luci blíží asteroid a my se musíme rozhodnout, co vezmeme. Zdali tu komoru, anebo zbraň a nějaký skrep. V komoře nevíme, co je. Může se tam nacházet člen posádky, může se tam nacházet nějaký blázen, který nám pak povraží půlku naší posádky, tak kašleme na stázovou komoru a vezmeme zbraň a nějaký scrap, takže 19 scrap a pike beam. Co pak to je? Pike beam. Can cut across entire ship, there is no shield to stop it. Může se prořezat celou lodí za předpokladu, že není aktivní štít. Vyžaduje 2 power a nabíjí se 16 sekund. Zvláštní.
můžeme vyzkoušet místo tohoto. Toho jednoho drona můžeme prodat, to a i toho opravárenského drona. Tak musíme, teď už opravdu by to chtělo najít obchod. Nemůžu, musím ještě investovat do zbraňových systémů, což je 50 skrepů. Máme 135, ale ne, uvidíme. Uvidíme, co se nám naskytne ze příležitosti ke koupi, jestli narazíme na nějakou základnu. A vypadá to, že jsme narazili na obchod, tak se pojďme podívat, co nabízejí. A my můžeme prodat. Jednak můžeme prodat opravárenského robota. Tak, ho prodáme za 15 a můžeme prodat tady ten defenzní dron. Tak, to jsme přesně chtěli. Co si koupíme? Nějaké palivo, jenom trochu, abychom měli do zásoby. Musíme opravit všechno předně, ano, proto jsem také zde. Hullbeam. This is target and large empty section of hull. Zajímavé. Nebudeme nic kupovat. Nic tu nechytlo mé oko. Ale vylepšíme si tedy ty systémy zbraňové, tak. A když jsme od toho tak koupíme jednu tuhle tu, vylepšíme si reaktor a otevřeme dveře, protože zdá se, že se zde stále nevyrovnala atmosféra po tom úniku vzduchu, který vznikl, když jsem se snažil uhasit požár otevřením přetlakových dveří. A když deaktivujeme laser, můžeme aktivovat pike beam. Tak, skvěle. A já myslím, že to je zde vše. Pojďme skočit sem, protože pak budeme určitě muset jít ke questu a případně zpátky. Ale myslím, že máme času dost, takže můžeme to vzít tady nahoru a pak dolů a pak na quest a pak zpět. A jedna z těch automatických rebelských lodí, takže pojďme na ně zaútočit. Neaktivujeme defenzivního drona, protože jsem si ho samozřejmě opět nepřehodil. Až do bojů, tak si na to musím vzpomenout. Pálí na nás a raketa a zasáhly štíty. NGOV to musí rychle opravit. Zbraňové systémy jsou vyřazeny. A pozor, ona to vlastně funguje až případě, že nemají štíty. Pojďme jim tedy vyřadit štíty a zkusíme nový pike beam na motory. Takhle. To se nepovedlo, jim se rychle reaktivují štíty. Artemis prochází skrz. Vyřaďte motory. Motory vyřazeny. A ještě naposledy zkusíme pike beam tudy. A to byl krásný zásah a rebelská loď je zničena. Prozkoumáme stanici a získali jsme 22 skrep a opravárenského drona. Tak, pojďme, já jsem si chtěl přehodit defenzního drona a místo toho antipersonel. Tak, všechno v pořádku. Pojďme skočit. Pojďme skočit dolů, pak na quest a pak do exitu. Tak. Dorazili jsme k zelené planetě s ohromnými kytkami a vodopády. Evidentně nás tam nic nezaujalo,
Tak půjdeme dál. Jak tak koukám, tak jsme dorazili. Dorazili jsme na místo, kde jsme měli vyložit ten náklad z minula. A už jsem myslel, že ten quest je ztracený, protože se ta stanice nacházela už na území obsazeném rebely a tak nějak jsem předpokládal, že tady se to mělo doručit tam, ale evidentně se to mělo doručit sem a dostali jsme 40 skrepů a defenzního drona verze Mark 2. No rozhodně nejsem proti. Pojďme se na něj podívat. Ten vyžaduje 4 energie, to je sice krásné, ale tolik energie nemůžeme postrádat. Já jsem si vlastně chtěl upgradeovat štíty, ty budeme potřebovat hodně brzy. Tohle nám dá už 2 políčka ke štítům. Tak. A musíme ještě upgradeovat reaktor, protože štíty doplníme takto a zbyde nám pouze jedno políčko, což nestačí na aktivování defenzivních dronů, a takže si musíme koupit další reaktor, výborně, takže můžeme skočit k exitu a to bude poslední zastávka v tomto sektoru. A opět jsme dorazili sem. Můžeme se nechat opravit u této automatické stanice, což je naprosto nevýhodné. Vidíte, že nám schází pouze jeden bodík a minimum je 5 bodíku za 10 skrepů, což je, děkuji, nechci, budeme ignorovat tuto stanici a skočíme do dalšího sektoru. Tak. Další sektor si vybírat příliš nemůžeme, je tu pouze jedna možnost a to opět civilní domovský svět Engiu, takže v podstatě žádná změna, mělo by to být více méně taková snadná procházka tímto sektorem, ale později v dalších epizodách už půjde do tuhého, protože se budeme dostávat do nepřátelských systémů nebo sektorů, pak nás čekají nějaké mlhoviny a pak opět jeden civilní a nakonec nepřátelský sektor. Pojďme skočit a tento skok je posledním v dnešní epizodě. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště. Čau.